Ahoj, ja já jsem Dežo, No a zhruba před hodinkou skončila naše soutěž a vy jste mi tady napsali spoustu komentářů, jste typovali, většina z nich je správně, přesně jí řečeno 20. Ale ještě předtím, než se vrneme na nějaké vyhlášení, tak bych to chtěl určitě ocenit tyhle ty dva komentáře od uh, Marka Marklerta a hráče Mior, což jsou moji přední fanoušci, který se řídili tím, co jsem tam řekl, že pokud prostě někdo má peníze na to, že už si koupil krabičky, že pro ně teď ta soutěž privátně není, takže toto jsou takový naši morální vítězové, tímto lidem bych je chtěl hodně ocenit. No a ještě takový kuriozitky, myslím si, že tam byly dvě, někdo tam napsal 277, kterou vůbec nemám to, kterou vůbec nemám v garáži, takže s tou jsem nikdy nedal ani jednu bytu, takže jsem si ještě nekoupil, vyskovaný mám, ale tu nemám a někdo se tam asi upsal, nebo co jsem tam koukal ty první dny, já nevím, jestli to teďka najdu, ale byla tam, teď to asi nenajdu, byla tam napsaná devítková bečetí Artina místo desítkový, jo? že tam byl bečet 155, 55 místo 58. A správná odpověď je teda 113 a 121. Hm, první jsem si vyskoumal tu čínskou liny. Bylo to i z toho důvodu, že, co si pamatuju tehdy, tak já jsem, když jsem začínal, tak jsem nevěděl, jak vyskoumat modul, jo? A na VA je typ B, jsem nemusel zkoumat žádný moduly, takže už jsem měl dvojku, no a pak když mi to kámoš ukázal, tak už jsem si mohl vyzkoumat trojku a tak jsem se vydal na ty Číňany a vyzkoumal jsem teda první čínský tanky 113 a 121. Teďka z těch 20 komentářů, tadyhle jsou ty, co to měli správně, vyberu jednoho vítěze pomocí tady online generátoru náhodných čísel. <laughs> Nějaký taky to nenapadlo, ještě mě napadlo, že bych třeba kámošovi řekl, jestli by mi řekl číslo od 10 do 20 ale ten ten to možná bude lepší, takže tady vygeneru nějaký číslo a je to číslo 15, což je Tomas SK 2017, takže Tomasovi gratuluju. Napiš mi to, napiš mi normálně do garáže, jaký by chtěl, se lunární nebo takhle a já ti je pošlu. No nic, děkuji všem, co se zúčastnili i všem, co to přinechali ostatním a já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Mějte se a čus.